Jaké ráži odolají neprůstřelné flashdiski Pretek iDisk Bulletproof? To si vyzkoušíme s hostem Digiportu Honzou Kuncem v ultimativním testu odolných flešek. Společně také usedneme do improvizovaného kokpitu závodního speciálu a vyrazíme otestovat, který herní volant navodí nejlepší iluzi jízdy ve skutečném autě. A nakonec se na domácím vyřezávacím miniplotru Silhouette pokusíme vyrobit nažehlovací nápis Digiport. Přežijí odolné flashdisky i běsnění živlů, jak se nás snaží přesvědčit jejich výrobci? To brzy zjistíme. Začneme s Patriot Supersonic Boost XT. Zní to jako název autáku, ale je to fleška s kapacitou 16 GB. Výrobce uvádí rychlost 90 MB za sekundu jak pro zápis, tak pro čtení. Firma Transcend udává u flešky JetFlash V70 rychlost slabých 14 MB za sekundu pro čtení a mizerné 4 MB za sekundu pro zápis. 32 GB Pretek iDisk Bulletproof má ve svých specifikacích 70 MB za sekundu pro čtení a 50 MB za sekundu pro zápis. První z rodiny Corsarů, 32 GB fleška Survivor, má rychlost 79 MB za sekundu pro čtení a 21 MB za sekundu pro zápis. Vypadá to jako rtinka. Další z Corsarů, Voyager GT, má taky 32 GB. Výrobce uvádí neuvěřitelných 220 MB za sekundu pro čtení a 55 MB za sekundu pro zápis. 32 GB Kingston Data Traveler uvádí 70 MB za sekundu pro čtení a pro zápis 30 MB za sekundu. A v neposlední řadě ADATA Superior Flash Drive S107. Opravdu delší název už si tahle firma vybrat nemohla. Flashdisk má 32 GB a výrobce uvádí 100 MB za sekundu pro čtení a 50 MB za sekundu pro zápis. A teď je čas na rozehřívací kolo. Firma Pretek tvrdí, že tahle fleška je žárůvzdorná. Pojďme si to vyzkoušet. Doma to ale nedělejte. 1, 2, 3, fire! Červená se line záře. Ta fleška je úplně černá. Kde mám hasičák? Voní krásně. Pretek nám pěkně ohořil, vypadá jako takový spálený buštík, takže si ho otevřeme a otestujeme, jestli se uložená data zachovala. Pozitivní zvuk. No a všechno je v pořádku, takže jestli se na nás kouká nějaký hasič nebo pyroman, tak vřele doporučuju. Než si flešky rozmlátíme kladivem, vyzkoušíme jejich voděodolnost. Maličko mám obavy o flashdisk Transcend, protože výrobce uvádí, že je pouze vlhkoodolný. Ale my jsme pořad, který nediskriminuje, a proto dáváme všem stejnou šanci. No a jelikož dbáme i na bezpečnost, máme ve vodě našeho záchranáře. Všechny testované flešky odolaly našemu akvárkovému testu, ale mě nejvíc zajímá fleška Transcend, která by měla být pouze vlhkoodolná. Takže si zkusíme na vlastní kůži, co to s ní udělalo. Opět velice pozitivní zvuk, ten mám ráda. Nejvíc podceňovaná fleška vydržela i potopení ve vodě. My teď ale přitvrdíme. To je pro paní učitelku Lesovou, která mi dala 2 z těláku. Další odsouzený k smrti, Kingston.
krytka je v háji, ale myslím, že v celku by to mohl přežít. Je takový pokřivený. Další na řadě je Adata. Oh, wow. Další šup, nevydržela, jdeme dál. Corsair Survivor. Výborná outdoorová rtěnka. Wow. Následuje Patriot, taktéž nárazu odolný. Další Corsair Voyager GT. A asi nejhorší fleška našeho testu Transcend. Takhle se to dělá v první vandalské lize. Nebyl by to správný test odolnosti, kdyby jsme flešky nepřijeli autem. Teď nevím, jestli mám opěvovat odolnost těch flešek nebo úžasné vlastnosti pneumatik toho auta. Pojďme to rozmlátit tou palicí, prosím. Dáme tomu ještě jeden pokus, protože já jsem křehká žena a rozhodně to nebude mít takový efekt, jako kdyby do toho mlátil nějaký kulturista. To máte za to, že jste se špatně sformátovali. Po našem zběsilém masakru to vypadá, že přežil USB konektor Patriotu, Kingstonu, Survivoru a Voyageru. Pravdou ale je, že jediná fleška Corsair Voyager to přežila s neporušenými daty. Je to neuvěřitelný, protože jeho tělo je dost porušené a přes ochrannou gumu dokonce vidíte i elektroniku. Já si tuhle flešku nechávám, protože jako jediná přežila náš extrémní test. A nakonec vrcholná disciplína. Bulletproof v extrémním mrazu s extrémní palebnou silou. Dalším druhem odolnosti je neprůstřelnost. Tu si vyzkoušíme na fleškách Pretec iDisc Bulletproof. Jsme tady na střelnici a já rozhodně střílet nebudu, protože mám asi 3 oční vady, ale pomůže mi Honza Kunc ze střelecké školy. Ahoj Honzo. Ahoj. Honzo, je pravda, že neprůstřelnost záleží na síle, tloušťce materiálu a hlavně na ráži náboje? Určitě, liší se to hlavně ráží, teda. Začneme tím, že použijeme náboj rozšířenou malorážku, je to náboj 22 Long Rifle. Potom vyzkoušíme náboj nejrozšířenější v České republice, klasickou 9, celoplášť. To znám z filmů. Jo, používají všichni policajti. Tohle už je něco velikého, ale. Tohle už je něco většího. Je to 7,62x39, další z rozšířených nábojů v České republice. Co si myslíš, že ta fleška vydrží? Dle mého osobního odhadu si myslím, že zkouška pro flashdisk bude 9. Myslím si, že tam i možná flashdisk skončí. Já se hrozně těším, jdeme na to. Kontrola flešky, která se nám krásně omotala kolem rámu. Já špatně vidím. Jo, tenhle test ustála na 1, takže můžeme jít na něco vyššího pro teda? malorážku žádný soupeř. Další je na řadě 9. Wow. Hele, já mám jeden kus a tady je druhý. Z USB disku nám zbylo takové Lego. Můžeme jenom říct, že tohle je plastová část, která vlastně kryje samotnou mechaniku. A ačkoliv jsme nenašli ten vlastní USB disk, tak si můžeme být skoro jistí, že se zničil při rozstřelu. Určitě. Přistoupíme k těžší ráži, je to ráže 7,62x39. Já jsem si tady připravil zásobník na první test. Kdo používá tuhletu ráži? Tady tu ráži používala donedávna armáda České republiky a vesměs se používá v celém světě jako taková standardní nejrozšířenější ráže. Já myslím, že bylo docela jasný, že když to neustálo 9, tak to rozhodně neustojí tenhle ten náboj.
Neprůstřelná 100% není a rozhodně byste si ji neměli brát někde, kde se válčí. Konečně se podařilo trefit USB flash disk přímo na komoru, jak my říkáme. Takhle formátujou flash disky profesionální střelci. Po naší střelecké exibici dopadly prýteky asi takhle. Na tuhle jsme stříleli 9 a podívejte se, co z ní zbylo. V podstatě nic. Na další jsme pálili samopalem. Tahle fleška měla docela štěstí, protože kdyby ji náš střelec nezasáhl do spodku, dopadla by jako ta předešla. V podstatě ani nechápu, co tím prýtek myslel. Neprůstřelné flešky. Jediný, čemu tahle fleška odolala, byla malorážka, která jí pouze škrtla. Jakýkoliv větší kalibr je rozmasakroval. Takže poslouchejte. Neprůstřelnou vestu si z nich rozhodně nedělejte. Světové závodní okruhy vám nikdy nebyly blíž než teď. Udělejte si z obýváku závodní dráhu a nechte se pohodit adrenalinem, protože přicházejí závodní volanty. Budeme testovat 2 volanty na PlayStation a 1 na Xbox. S Honzou si teďka zajdeme na výlet a ukážeme vám, jak to pěkně fachá. Čau Honzo. Ahoj Veroniko. Ty jsi odstartoval, koukám. Já už jsem na dráze. Máš v ruce volant Logitech G27, který má dvojitý motor force feedback s vibrační odezvou a měl by si cítit všechno, co se děje na té silnici, když přejedeš kamínek nebo zajíčka. Jo, tak teďka jsem cítil, jak jsem přejel ještěrku úplně, ale jinak teda nová generace force feedbacku u té G27 je o dost určitě lepší než u té 25. Líbí se mi jak ergonomie toho volantu, tak ovládání. Co úchop? Ten volant je potažený pravou kůží. Je to cítit? Je to znát? Je určitě příjemný grip. My musíme podotknout, že pedály u Logitechu G27 obsahují nejenom plyn a brzdu, ale taky spojku. Využíváš ji teďka při těch závodech, nebo se spíš hodí na jiné hry? Tak ta spojka, ta se bude hodit asi vesměs hlavně na driftovací závody, protože u těch závodů vytrvalostních nebo vysokorychlostních, jako je třeba tento, tak tam vlastně držíte pořád jenom plný plyn, přibrzdíte si do zatáčky, ta spojka je tam úplně zbytečná, kromě rozjezdu. A u těch driftovacích pasážích tam je potřeba opravdu, když budete mít silné auto, tak abyste ho daleko snáze utrhli, tak je super si tu spojku vymáčknout. Honzo, já jsem si všimla, že řazení na páce, která je po tvý pravý ruce, je podobný jako v autě. Přispívá to nějak té autentičnosti řízení? Tak při těch vysokorychlostních závodech, jako je třeba tady ta tráť, tak to zase takovou roli nehraje proti těm sekvenčním převodovkám, které jsou na všech ostatních volantech. Hlavní výhodu asi hráč získá tím, jakmile začne hrát pasáže, třeba driftovací závody, kdy je potřeba napevno zařadit 2, 3, 4. Logitech G27 má 16 libovolně nastavitelných čudlíků. Můžeš si je nastavit podle vlastních potřeb. Co tam teďka ty máš na volantu konkrétně nastavenýho? Tak já mám třeba nastavený zpětný pohled, který je důležitý teda před zatáčkou, po zatáčce, aby člověk viděl, jak na tom vlastně se soupeřema. Potom používám hotkey na ruční brzdu, kterou teď, když vám ukážu, tak se asi hrozně rozbiju v té zatáčce, takže zkusíme. Tak třeba ruční brzda. Překvapilo tě něco příjemně na tomhle volantu, co bys nečekal v podstatě, když se můžeme nazvat u hračky? Tak určitě ta zpětná odezva a ty nepřeberné možnosti nastavení intenzit, veškerých zpětných odezev, jako třeba pedály, citlivost volantu, aktivní řízení. Je tam spousta možností, jak přiblížit ten volant opravdu autu, se kterým se dá hezky zatrénovat. Kromě klasické řadící páky je tam i sekvenční řazení, koukám. Je to výborný v tom, že nemusíte dávat ruce z volantu, můžete se soustředit plně na jízdu, ačkoliv tady řadící páka je, tak jak jsem ji zmiňoval, tak při těchto vysokorychlostních závodech není zas tak potřeba. Tenhle ten volant má průměr 28 cm a je samozřejmě menší než volanty reálných závodních aut. A co je úžasný a co si nejspíš i ty sám pocítil, je 900 stupňový otáčení. To je jako v reálném autě, dalo by se říct. Tenhle volant umožňuje 2,5 otáčky volantu. Můžeme si to vyzkoušet nějaký. Jestli ti nebude vadit, že zase spadneš z toho prvního místa někam.
Tak určitě, já to hned tady narovnám, zkusím to takhle, že vlastně ten volant je možný opravdu otočit úplně takhle, nebo takhle. Poměr cena výkon se ti zdá adekvátní? Myslím si, že poměr cena výkon je adekvátní, je to velice dobrý dílenský zpracování a myslím si, že spousta hráčů bude z tohoto volantu nadšená. Skvělý. Tak my přesedem do jiného auta, tohle zaparkuj někam. Tak já to tady hodím do garáže, pit stop už nám otevřeli. Tak, jsme v cíli. Přesedlali jsme na další Logitech volant, a to Driving Force GT, oficiální volant Gran Turismo. Jak se ti s tím jede zatím? Jako první věc, který jsem si všimnul, je užší věnec volantu oproti předchozímu modelu G27. Musíme poznamenat, že je taky o 4 000 korun levnější, takže je celkem logický, že je to na tom znát. Musí to být někde znát. Taky jste si mohli všimnout, že tento volant neobsahuje spojkový pedál, takže řízení s tímto volantem je daleko jednodušší. Jak se sešlapují pedály? Ty pedály jsou zase i trošku jiné, je tam zase znát provedení na úkor ceny. Tento volant obsahuje řadící páku trošku jinou než předchozí model, jedná se o sekvenční řazení. Já koukám, že i tímhle volantem můžeš otáčet 2,5krát. Tento volant nabízí jako ostatní modely Logitechu 900 stupňů otáčení. Co vibrační odezva? Síla force feedbacku oproti G27 je o trošku slabší. Zvolil by si radši tenhle ten volant, který se pohybuje kolem 2,5 až 3 tisíc, nebo by si radši investoval do modelu G27, který se pohybuje tak kolem těch 7,5? Tak já jsem zrovna člověk, který si rád připlatí za kvalitu, takže já bych skočil určitě po tom dražším volantu. A teď mi řekni, ty už teďka s tímhle volantem řídíš nějakou tu minutku. Celková ta konstrukce, ta robustnost, ta pevnost toho volantu, dá se to nějak srovnat s tím dražším modelem G27? Pokud někdo nepotřebuje mít řadící páku s hákulisou, tak bude velice spokojený. Skvělý. Takže my jdeme na třetí volant. Třetím volantem je Mad Catz pro Xbox 360 od firmy Cytek. Tenhle volant je licencovaný samotným Microsoftem. Museli jsme kvůli němu změnit samozřejmě konzoli i hru. Honzo, jak se ti zatím jezdí s tímhle volantem? Tak zatím zkouším. Volant je velice povedený, akorát ta zpětná odezva není taková jako u předchozích modelů, co jsme testovali. První věc, která diváka možná zaujme, je možnost konečně řešení pro leváky řadit. Páku řadicí, kterou máte na pravé straně, jednoduše přemountujete na druhou stranu. Tenhle volant je bezdrátový, funguje na Wi-Fi. Ty jsi si u minulých volantů stěžoval, že tam ti ty dráty vadí ve šlapání na spojku, plyn, brzdu. Kabely nikde nepřekáží, bezdrátový řešení velice vítám. Celkově zpětná odezva volantu force feedback je také velice povedená. Je tady hlavní rozdíl v ježdění v tom, že volant neumožňuje 2,5 otáčky jako konkurenční dražší volanty. Dá se s ním pořád jezdit i přes tenhle handicap? Určitě dá se s ním pořád jezdit, akorát v pasážích a kategoriích závodů, kde je nutný opravdu ručkovat, tak tady jste limitovaný tím, že vlastně ten volant jenom takhle otočíte na půl otáčky, dá se říct. Tenhle volant stojí okolo 3,5 tisíce korun. My jsme si předtím zkoušeli Logitech GT, který je o 1000 levnější. Jak by si u tohohle volantu porovnal poměr cena-výkon? Tak z mé strany bych volil volant, který nabízí širší úhel natočení, je zmiňovaných 2,5 otáček. Jednoduchá otázka. Který z těch 3 volantů by si sám koupil, kdyby si ho chtěl koupit? Za mě osobně bych si vybral model G27, už z toho důvodu, že nabízí o něco více, ať je to spojkový pedál, možnost umístění řadící páky do libovolné pozice, kam vám to příjemné, a zároveň teda ta zpětná odezva. Stříbrnou medaili by si dal kterému volantu? Tak za mě stříbrnou medaili získal opět Logitech, z toho důvodu, že nabízí 900 stupňů otáček. Zároveň si myslím, že kvalita té odezvy a hlavně to důležitý, ten jízdní zážitek, je na těch volantech Logitech daleko reálnější. Takže bohužel Mad Catz pro Xbox 360 nám skončil na 3. místě. Bronzová medaile. Musíme uznat, že je teda bezdrátový. Má určitě této výhody a zároveň se dá přehazovat pro leváky řazení na levou stranu. Svoje zákazníky si zřejmě Určitě taky najde. Honzo, díky. Není tak? Svezeš mě domů teďka? Určitě, nasedni si, vem si helmu. Dík.
Jste kreativní a radši si věci vyrábíte, než abyste si je kupovali? Já jsem si od dětství všechno raději vyráběla, protože jsem chtěla mít originální věci, které nikdo nemá. A když jsem objevila plotr, byla jsem úplně nadšená, protože tahle ta věc vám dokáže doma vyrobit téměř všechno. Plotr od firmy Silhouette je grafické zařízení, které připomíná malou tiskárnu. Donedávna ho používali jenom marketingové agentury. Teď si s ním můžete vyrobit vy sami samolepky, vinylové dekorace, nažehlovačky, tisknout na trička a dokonce si vyrobit i ozdoby ze třpitivých kamínků. Prostě všechno, co jste si doteď museli kupovat v obchodu s dekoracemi. Uvnitř plotru je posuvný mechanismus s úchytem pro nůž, který si můžete libovolně nastavovat. Pomocí USB se připojíte k počítači a program Silhouette Studio, který je pro Windows i pro Apple, vám pomůže vytvořit váš design. Samotný plotr ty zázraky nedělá. Firma Silhouette nabízí kreativní balíčky, se kterými si můžete svoji dekoraci vyrobit. Uvnitř každého balíčku je instruktážní DVD, bohužel pouze v angličtině. Ale je tak konkrétní a názorné, že i běžný uživatel z něj pochopí, co má dělat. Součástí plotru jsou i folie, díky kterým si můžete vyrobit dokonce magnetické samolepky nebo tetovačky pro děti. Samotný plotr pracuje s vektory a ne bitmapovými daty jako vaše tiskárna. Bitmapové obrázky, dejme tomu fotografie, jsou tvořeny pixely a při jejich zvětšování se kvalita obrázku snižuje. Naopak vektor je definován matematicky, čarami nebo obrazci. Při jeho manipulaci, dejme tomu zvětšování, se jeho kvalita vůbec nemění. No a plotr ořízne jen to, co je ohraničeno těmito vektory. To znamená, že pejska z fotografie vám to nevyřízne. Plotr víceméně vyřezává pouze obrysy. A pokud bych si chtěla vyříznout vícebarevný nápis, například barevný Digiport, musela bych použít svoji domácí tiskárnu. V programu Silhouette Studio bych si navrhla vícebarevný obrázek i se speciálními ořezovými značkami. Na svojí obyčejné tiskárně bych si ho vytiskla, papír vložila do plotru, ten automaticky rozpozná ořezové značky a můj nápis mi vyřízne. Svoje obrázky si nemusíte kreslit sami. Můžete využít některou ze šablon programu Silhouette Studio. Ty základní jsou zdarma, ty ostatní si musíte připlatit. Nůž plotru si můžete vyměnit dokonce za barevné tužky nebo textilní inkoust, ale i za ten si musíte připlatit. Právě dokončuju výrobu nažehlovačky. Dělala jsem si návrh nápisu. Tak. Speciální nažehlovací folii musím vložit lesklou stranou dolů. Zasunu pod otáčecí mechanismus, tlačítko vložit a už stačí jenom zadat cut. Právě jsme vyřízli slovo digi. Vy si vezmete speciální nástroj a musíte odstranit všechno, co je kolem nápisu. Tak, opatrně odstraníme veškerou přebytečnou folii. A zbyl nám krásný nápis digi. Až ho nalepíme, bude vypadat asi takhle. Já jsem to asi protrhla. Ne, neprotrhla. Hlavně nesmíte panikařit. No a máme nápis Sport. Vyřezané nažehlovačky si umístíme na tričko nebo jiný textil. Pořádně si rozmyslete, kam je chcete umístit, protože máte jenom jeden pokus. Vezměte jakýkoliv obyčejný hadřík, umístěte ho na nažehlovačky. Čím déle nažehlovačku žehlíte, samozřejmě nejlepší na nejvyšší stupeň, tím větší šanci máte, že bude držet co nejlépe. Tak. Nažehlovačka nám vychladla a my si pojďme opravdu pomalu a opatrně odstranit svrchní folii. Nápis nám drží. Jedna část folie byla pogumovaná, ta druhá je plstěná, takže nápis je opravdu hezký a efektní. Takhle si doma můžete udělat vlastní potisk trička. Cokoliv vás napadne, cokoliv se vám zrodí v hlavě, všechno můžete realizovat okamžitě. Jako
Jako jedinou nevýhodu bych viděla finanční náročnost jednotlivých balíčků a příslušenství. Cena samotného plotru je sympatická a pokud si věci sami rádi vyrábíte a hlavně pokud vám záleží na perfektních výsledcích, vřele doporučuju. Tohle byl 10. závěrečný díl první série Digiportu. Pokud jste nám zůstali věrní až do dneška, budeme se těšit, že se spolu zase brzy setkáme ve světě jedniček a nul.